Diskriminácie slušných pracujúcich ľudí! Prekvapuje, prečo by mal Slovák rozprávať tu v Českej republike o cigánskom probléme. Je to v prvom rade preto, že ľudová strana naše Slovensko pokladá český národ za najbližší slovanský národ a nechceme dopustiť, aby sa v Čechách dialo to, čo sa dnes deje na Slovensku. Nezaprodal, ten zbořil mantinel a zbořil i čas. Tak nezastavuj, otevři oči a běž. Ta cesta je dlouhá a cíl dále mizí. Vegovaná, přátelství, je v nás. Ta oddanost rizí, nezastavuj, otevři oči a běž. Ta cesta je dlouhá a cíl dále mizí. Vegovaná je přátelství. Racionálně! Radikálně! Sociálně! Racionálně!